natočím takhle na pravou stranu, napsaný už mám. Nalepím na levou stranu. No, jak vidíte, je to krásně vidět a zhruba ze 100 metrů se to dá pouhým bokem normálně rozeznat a zhruba z 200-250 metrů dalekohledem. I ve vzduchu vím, jak roluje, jestli se odpojuje od hejna, jestli lítá sám, v pohodě se to. Tímhle značením, různýma kombinacema se dá udělat zhruba 8-10 různých značek. Buď to dávám po jedny, nebo podávám po dvou na jedno zadní pero, jo, na jednu stranu dám dvě, na jednu. Takže různě se to dá kombinovat, je to perfektní věc. Kdykoliv se to dá sundat, neponičí se pero, jo, po prvním vykoupání to většinou spadne, někdy to spadne i dřív samo. To jsou mimo modrýho Birminghamáka, který je dole, tak to jsou všechno výletci letošní. Nejsou to zdaleka všichni výletci, někteří jsou ještě na druhé straně.